Já myslím, že jdu. Neusím, že nech jdu. Počkej, on to tačí, to nebyl. Čekaj na mě. Lucka, nalijeme si ještě Coca-Colu? Lucka! Pojď se ještě na Lidkovou. Pojď na kolu. Miu. No bodyguard. Chce se na mým mesto s někým, rychle. Ještě to točím, tak pojď. Oh. Pivo. Je, raz to. Bubli. Takže si nechutíš tím videem. No, dívejte se na to. Tam jsou bublinky. Bublinky šeptat. Bublinky mít rád. Ty taky, pojď. Pojď.